V pátek 3. května otevřeli na Vsetíně novou společnou odbavovací halu pro železniční a autobusovou dopravu. Tato nová budova nahradila již nevyhovující starou nádražní budovu, která byla na podzim loňského roku srovnána se zemí. Zároveň byl otevřen i nový podchod, spojující nejen dopravní terminál s novými zastřešenými nástupišti, ale spojující také dvě části města. Dále také probíhají práce na parkovacím domě a autobusovém nádraží.